to ti neřeknu, nikdy se to nedozvíš. Když jsem s tebou odešel já. Na straně, na stůl velký. Pojďme. Komu ty jsem s tebou odešel? Držbu. Koho to zajímá? Jsem celkem, vole, víš, jak ty mi nalil panáka, říkám, nalil mi prostě mě panáka, ale nevypil rybu, vole. Prostě teda mu nejmustila, kuštička přišla, ne, vole, ti na baráka, co se zkoušíš, vole. Jo, tak vole, já jsem mi řekl, vole, jdi do piči, že se s ním nebavím, jo, víš, to jsem mi řekl, jdi do piči, že se s ním nebavím, vole, že to nezajímá, ale že si pak s týpkem vytáhnu, vole, víš jo. Kámo, ten potlesk všechno, zasnědila to, vole, ty piče. To je výsměch! Já jsem v tom nevině. Kámo, ten vole. Podívejme se na ní, že? A jestli si to fotili ještě s bleskem. Kámo, my jsme měli, že někde. Já nechci být váš kamarád. Ale ještě jednou. To nejde. Petr, pak jako dělej něco ze sebou. Řekni mu něco, Petro. Petrovi? No jasně, jestli to... Petr, vole, to jsou tvoje skurvený narozeniny. It's your fucking birthday. It's your fucking birthday. Já není spadnou a bude to piči. Vyfotí tam mě někdo? Dáme si tím, že si fotku nějakou skutečnou, vole. Jo. To je moc.